Pahňáci jsou ptáci, žijící po celém světě. Do této skupiny patří také bajná Bekasena královská, druh, který byl téměř celé 20. století považován za vyhynulý. Vznešený pták s nazlátlými okraji per byl ovšem znovu pozorován na několika andských lokalitách. Ornitologové o něm ale téměř nic nevědí. Vojtěch Kubelka se proto vydává do střední části Peru, kde chce tento vzácný druh najít, lépe poznat a odpovědět na otázku, zda je Bekasena královská skutečně ohroženým druhem, nebo jen uniká lidské pozornosti.